Robert Vašíček, občan Prahy 11. Já bych se chtěl zeptat představitelů hnutí pro Prahu 11, když nikdo nevyčítá zastupitelům pro Prahu 11, radním pro Prahu 11 nebo hnutí pro Prahu 11, jejich odměny, jako v čem vadí odměny pro radního pana Urbánka. Jo, tady pomalu to vypadá diskuze, že pan Urbánek na radnici nic nedělá a všechno dělá hnutí, tak jako bych se chtěl zeptat, jestli to je normální měřit různým metrem v rámci jedné koalice nebo v rámci jednoho zastupitelstva. Děkuji. Děkuji. Technicky pan kolega Kvítek. Zdenku, prosím, technicky. Technická panu, nebo faktická panu Vašíčkovi, neřešíme, podívejte se laskavě na tabuli, řešíme náhrady, neřešíme odměny. Takže prosím, musíte vědět, k čemu mluvíte. Děkuji. Další do diskuze, pan Belaník. Dáník ČSSD Praha 11. Já jsem teda slyšel od vás, pane starosto, vaši odměnu, to znamená 70 tisíc hrubého, neslyšel jsem to teda ještě od ostatních 74, přesně jsem se. Ale proto mimo jiné je dobré, kdybyste tyto odměny zveřejnili na webové stránce, jak jste je požadovali od nás. Já jsem to dělal, čekám, že to zveřejníte i vy, že to bude první věc, kterou budete mít. Všiml jsem si teda, že platy jste si zvýšili od posledního volebního období, to znamená, kritizovali jste, že jste byli v opozici výši platů, zveřejňovali jste, jak jsou nehorázné, sami jste si zvýšili. Tak to je jenom další ukázka toho, jak se inakováte, když jste byli v opozici a pijete víno, když jste v koalici. To znamená, že byste měli těm občanům příkladem a plnit to, co jste slibovali, to znamená minimálně buď to si ty platy zachovat a ne si je zvyšovat. Vy jste si je museli usnesení zastupitelstva zvýšit. To není, že to přijde automaticky. Sám jste řekl, že to maximum možného, co zákon umožňuje. Zákon umožňuje ty platy nižší. To znamená, když jste to kritizovali před volbama, proč jste to neudělali? Čekám odpověď. Děkuji. Technicky pan Lepš. Transparentně uvedu plat zástupce starosty, aspoň můj předpoklad, že mám všechno stejný, je v současnosti něco kolem 62 tisíc hrubého, což je nevím, 41 nebo 42 tisíc čistého. Děkuji. Technicky pan Zlámal. Chtěl bych upozornit, že zvýšení radních nebo tohle bylo dané zákonem. Děkuji.